Ale to jo, ona nechápe, na co se ptáme. Jo. Free. Free, jo, ale ne. Ale Je to dobrý, free? Ne. Šašlík, free, dobrý? Nebo zemňáky, šašlík? Zeptejte vy. Natáčíš to ty. tak si dáme prostě šašlík. Ale to k tomu Uvidíme šašlíku. No. Po česky, rozumíte? Ano. Ano? No. Sekundečku. Děkuji. Wow. Teď se někdo domů plynule české. To je ta kočka tam na tom bílém tričku. Ta blondýnka šla, hele, teď se nažerem. Mezi náma, proč tě nezeptala? Ty česky rozumíš. Já jí říkám, že to je horší. Je fakt, že mi tady English, Deutsch, vole. Čechy. Když jsem řekl ty Čechy. 1, 2, 3, 4. No. 3. To je voda, ty vole. To mi jasně Kopec, Když jsi chtěl jsem tepračko. No moc ne, ale zkuste, to je majitel Já jsem zopakoval Čech. Majitel je Petr Novák. Doufám, že to bude žen. To je ta kočka. Ty prdel nějaká. Tam bylo lítaj. Rejžala udělala. Počkej, takhle to dej. Jak to, ne? Dobrý. Ale dobrá. Jo? Po telefonu, ne? Jo, telefonicky budeme. Zavolala Češte, význámý. To jsem mohl zavolat Artěmovi. Zbyňa, věří to. No, to bude stručný. Dobrý den, máme takový dotaz. Objednáváme si šašlik a chceme se jenom poptat, co se k tomu dává jako příloha, nebo jestli se něco dává. A nejsme schopni se bohužel dohodnout. No, dáváme si ten šašlik a prostě jestli k tomu se dává nějaká příloha, anebo ne. Jestli si to máme dát s chlebem. To jasně, ale nám jde o to, jestli je tradiční si k tomu něco dát, nebo jenom samotný šašlik. Vodku. Dobře. Tím pádem máme vyřešené. Děkujeme moc. Děkujeme. Pěkné holky, dobře. Tak jo, děkujeme. Děkujeme, mějte se hezky, nashledanou. Tak my jsme si dali No. Takže 5 šašlíků, 5 vodek. Co k tomu, jako to píše podle něho, ty vole, to bude objednávka. Ale normálně bych tomu vzal chleba, to je chleba bude nejlepší. Tak to víte, bagu. 5krát šašlik, přesně. No počkej, a on ještě objedná ty ženský teda, vole. Co říkal ty máš? On říká, no a potom ještě si užijte, dejte si ženské u nás. Ale jak se zeptá, za kolik jsou tady teda, ty ženy? Radši se na nic nepřeji, vole. Kaže. Ano? No, prosím, pane, a dajte si do šašlíka, můžete si dát ty brambory a něco takového. Pečivo dejte. Chleba dáme. Dáme 5krát šašlik a 5krát chleba k tomu. No pečivo. Nebo nějaké pečivo. Jo. Jo, a kam jste prosím určitě? Různě, Liberec, Opava, Klášter, Zlat, Ohří, Česká Lípa, všechno možné. Praha. Praha. My děláme odborně, tak nevím. No, to je moc daleko, Liberec, to je moc daleko. To je, no. My na kole. Ale za chvíli, když tam páneme, tak se můžeme potkat, jo? Že tady bude asi, ne? Kdy? My vás rádi uvidíme. Prosím? Kdy? No, tak za hodinku. No Tak bude. Tak přijďte, my vás rádi uvidíme. šašlik. S vodkou. Díky. Těch 5 šašlíkem jsme my. Děkujeme, nashledanou. S náma můžete mluvit. Dobrý, tak já už